Nehledejte na obraze věci takové, jaké je vídáte. Zrak je klamný, ale bedlivě hledejte, co umělec sám ze sebe do obrazu vložil. A pak se nebudete lehkovážně usmívat, nýbrž pohroužíte se do něho jako potápěč ke dnu mořskému a radost, kterou najdete, bude vám odměnou. Neříkejte, že nemáte čas na tyto věci. Chtějte a najdete jej. Největší slávy požívá krajinomalba v posledních několika stech letech. Nebylo tomu tak vždy, neboť po staletí, po dlouhou dobu, byly hlavními výtvarnými zobrazovacími tématy mytologie, biblické výjevy, figurální výjevy. Teprve po polovině 18. století se u nás začíná krajinomalba rozvíjet více rozpůsoby, od idealizovaných heroických krajin, jaké maloval Václav Vavřinec Rainer, přes takovou intimní, barevně velmi šťavnatou malbu Norberta Grunda, až po Františka Xavera Procházku, pražského malíře nocturn a ideálních krajin, který tvoří takovou spojnici mezi doznívajícím barokem a mezi nastupujícím preromantismem. Počátek 19. století je neodmyslitelně spjat s nástupem romantismu. Tehdy byly oblíbené poutě do hor. Umělci jako poutníci putovali na různá místa, kde vyhledávali zříceniny starých hradů, rozbořené kláštery, památníky dávné minulosti. Velmi rádi zachycovali někdy topograficky přesně ta místa, ale dost často také od 20. a 30. let vkládali do těch obrazů poetické nálady, jako například August Bedřich Pippenhagen nebo Josef Navrátil, kteří byli vynikajícími koloristy a dokázali do těch romantických krajin zaplést neuvěřitelnou harmonii a tajemství. V roce 1806 se v Praze na akademii ustavila krajinářská škola, první krajinářská škola na našem území. Do jejího čela byl povolán z Vídně Karel Postl, umělec vedutista, neboť typ veduty tohoto krajinářského zobrazení byl tehdy všeobecně nejoblíbenější v kontextu střední Evropy. Krajinářskou školu po Karlu Postlovi převzal Antonín Mánes, zakladatel slavné rodiny Mánesů, a až do své smrti v roce 1843 tam vychoval celou řadu krajinářů. V roce 1844 převzal po něm školu bavorský profesor Maximilian Haushofer, vynikající krajinář takových slavnostních romantických krajin ve zlatavém nádechu. A tento profesor za více jak 20 let vychoval celou generaci našich krajinářů, romantiků, z nich ovšem mnozí se dostali již k vyjádření realistickému a vytvořili takový typ majestátní realistické české krajiny. To především Adolf Kosárek. On vytyčil na takových svých podlouhlých formátech typ české krajiny s tou svojí geologií stavby terénu, s vegetací a se skromnou stafáží. Podobně maloval Alois Bubák své krajiny na Českolipsku, Maroboleslavsku, Hugo Ulik, malíř Českých hradů, Julius Mařák, mistr lesa, Alois Kirnik,
Leopold Stefan, Václav Kroupa a celá plejáda dalších. Zlatým věkem krajinomalby u nás byl nepochybně přelom 19. a 20. století, období působení Julia Mařáka na Pražské akademii. To byl vynikající krajinář, tehdy evropsky uznávaný, který měl nejenom dar umění a výtvarného nadání, ale také pedagogický takt a uměl vést mladé adepty krajinomalby k vynikajícím výkonům. V té první době se vůdčím představitelem Mařákovy školy stal František Kaván, rodák z Krkonoš, člověk bytostně s přírodou svázaný a který měl, tak říkajíc, přírodu prochozenou vlastníma nohama a dokázal naprosto přesvědčivě stvárňovat jakékoliv atmosférické úkazy, jakýkoliv denních a ročních období. Dokázal i své přátele a kolegy Holuba, Dvořáka, Pečínku, Panušku, Engelmillera, řadu dalších dostat na podobnou notu a proto i to pokolení Mařákovy školy bylo velice jednotné a dokázalo vytyčit neobyčejnou úroveň i do budoucna. Zásadní vliv na podobu krajinomalby přelomu 19. a 20. století měl u nás, byť s určitým zpožděním, impresionismus. Tento styl, založený na efektu spojení jednotlivých barevných skvrn, které se ale divákovi spojí v celek teprve z dálky, vznikl ve Francii po roce 1870 a podlehl mu i jeden z výrazných našich solitérů, Václav Radimský. Václav Radimský je malíř, impresionista, představitel jednoho ze směrů, který modifikoval vlastně dějiny krajinomalby po dobu mnoha set let. A tento rodák z Pašinky u Kolína pocházel z velmi bohaté rodiny, bylo mu umožněno studovat zprvu ve Vídni u Lichtenfelse a později odešel do Paříže. A on byl jeden z těch, který vlastně na rozdíl od Muchy nebo Kupky úplně vypadl z povědomí. Byl to krajinář, který za svého života prodával za enormní ceny, byl velice uznávaný, vyhledávaný. Potom byl tak trošku označen nálepkou buržoázního mazala a teprve v posledních letech došlo k jeho znovu objevení. Václav Radimský se dostal jako jediný z Čechů přímo do domicilu Claude Moneta v Giverny severně od Paříže, čili do toho místa, kde Monet tvořil a maloval doslova po jeho boku. Je potřeba říct, že podobně jako Antonín Chytusy, i Václav Radimský jezdil do Francie a jezdil domů. A ty návštěvy zahraničí a zpátky návštěva, nebo příjezd domů, způsobovaly, že se některé krajinářské motivy blížily a splývaly do určitého typu krajiny, kterou ten umělec cítil podle svého. My se domníváme, že vlastně tento obraz představuje krajinu, nejspíš tedy Kolína, která je ale malovaná tím plným, skutečně tím tou formulí monetovskou, francouzskou, a to ještě v době, kdy Radimský v té Francii působil. Celým 20. stoletím se jako červená niť vyne krajinářství Otakara Nejedlého a jeho školy. Nejedlý patřil k vůdčím představitelům spolku Mánes a ve svém rozmanitém díle zkusil zejména kolem roku 1910 několik malířských způsobů rozvíjejících fauvismus, expresionismus i kubismus. Krátce po roce 1918 se ale následně vrací k tradičnímu realistickému výrazu.
Motivů, které se na obrazech objevují, je bezpočet. Od dalekých panoramat přes romantická zákoutí, prosté polní a luční motivy, rozmanité odrazy vodní hladiny rybníků, potoků a tůní, až po zachycení citových nálad. Ale existují místa, kam se vraceli umělci všech generací. Stojíme na úpatí Lípu, v jednom z nejkrásnějších místě české krajiny. A samozřejmě, i když má hříb význam pro národní dějiny, tak pochopitelně jde i o čistě malebnou siluetu. Mnoho malířů se věnovalo tomu, aby hříb spodobnilo ve formě realistické nebo monumentalizující. Jedna z nejznámějších forem je obraz Julia Mařáka, který vymaloval pro Královskou lóži Národního divadla. Využil realistický záběr, který si připravil v kresbě a v oleji, aby potom tu horu monumentalizoval do takové velké bájné scenérie, kdy předsadil vlastně před hříb takové mírné údolíčko. A protože každý z těch obrazů v Národním divadle má nějaký symbolický význam, tak i tady vlastně zprava umístil skupinu břízek. My vidíme, že dneska už tam ty břízky nejsou, ale je tam podobná skupina. A ty břízky s tou pasačkou s ovcemi vlastně symbolizovaly počátek roku, ten máj, podobně jako Národní divadlo bylo počátkem a symbolickým počátkem radostného zvěstování existence českého národa. Nebyl to jenom Mařák, ale samozřejmě i jeho žáci, kteří sem chodili malovat. Sem jezdil František Kaván malovat k němu. Samotné Podříbsko je také rodištěm slavných krajinářů Antonína Hudečka a Otakara Nejedlého. Jsou místa, která mají svou zvláštní atmosféru. Okořský hrad, který je vlastně ukázkou gotické karlovské architektury, který vystavil pražský měšťan František Rokycanský a později přešel přes Martinice do majetku jezuitů, tak to je místo dostaveníčko řady malířů. On sem jezdil už Antonín Mánes, zakladatel naší krajinářské tradice. Ten tady byl několikrát, maloval menší obrazy i potom velký obraz Okoře, který je dnes v Národní galerii. Ale svou velkou slávu zažila Okoř na konci 19. století, kdy v čele krajinářské třídy na Pražské akademii stál Julius Mařák a on v rámci svých pedagogických metod hodně brával své studenty do plenéru. Dost často i někteří mařákovci malovali třeba vedle sebe týž motiv, takže my odtud z Okoře známe třeba chalupu na Okoři od Slavíčka, ale zároveň od Lebedy. Tady Okořský potok známe od Antonína Hudečka, ale také od Slavíčka a také i od Ulmana a podobně. Nezapomínáme, že to je také doba, kdy už skutečně taková ta klišé akademická, že se malovaly rozervaná skaliska, rozeklané duby, bouřkové nálady, to všechno bylo pryč. Je to období nástupu vlastně mladého krajinářského pokolení, združeného ve spolku Mánes. To jsou ta velká jména jako Antonín Slavíček, Antonín Hudeček, Kaván, Lebeda. Oni tady zkoušeli takzvanou tichou vodu, to byl ten rybník, ale i tu živou vodu, což byl samozřejmě ten potok. A ten potok s tím, co všechno vlastně my to i dneska vidíme, co to světlo dělá na té hladině, jim umožňovala zkoušet ty technické finesy i ty nové materiály, které začaly používat, temperu, olejovou temperu, mísené techniky a zejména syntonos, což byl tehdy nový materiál Beckmannovy továrny v Berlíně. Tady v této chvíli, v tomto okamžiku kolem roku 1900, mezi krajináři Mařákovy školy se ukázala už i ta technická vyspělost, že jaksi neměli téměř technické limity.
A odtud už pak se směřovalo jenom k tomu, jakým výrazem bude. Tohle je místo i vizuálně nesmírně působivé. Soutok jedné řeky s druhou řekou má vždycky v sobě úžasnou sílu. Nejslavnější obrazy odtud jsou od Josefa Mánesa, který udělal takové párové krajiny, Labskou krajinu a Říbský kraj. To jsou velice vzácné oleje, které získala Národní galerie teprve před 60 lety z Vídně. Ale nebyl to jenom Josef Mánes. Na výstavě máme krásný obraz od Bedřicha Havránka, Krajina umělníka, který je pracován nesmírně jemnými štětci a ukazuje vlastně ten styl, jak se krajina v 19. století dělala. Ve 20. století celá řada, celá plejáda, desítky a desítky malířů malovali v tom jaksi horizontu, tady kousek proti proudu řeky František Jiroudek na Liběchově, Miloš Jiránek v Mlčechvostech a další hledali a nacházeli zpravidla krásu toho kraje a vytvářeli velice harmonické obrazy, převážně v těch horizontálách, protože tady se to samozřejmě říká o horizontální formáty. Tak jako jsou třeba Hrusice emblematicky spojeny s Josefem Mladou, Krucemburg s Janem Zrzavým, tak s Antonínem Slavíčkem jsou už napořád spojeny Kameničky. Řada umělců už v 19. století odcházela z měst na venkov ve snaze hledat opravdovou krajinu, pravdivou krajinu, nestrojenou, nedekorativní. A Slavíček ve svých 33 letech, Kristových letech, objevil nejen Rajzův román Západ o životě chudých lidí na Vysočině, ale také díky Karlu Václavu Rajzovi našel možnost bydlet v Kameničkách i se svojí rodinou, tehdy s manželkou Mílou a dětmi. A tak se snažil tady v Kameničkách hledat novou cestu ke krajině. Byla to taková zvláštní doba, on byl Slavíček velice hloubavý, hodně četl, hodně přemýšlel o historii, o vztahu lidí ke krajině. A dokonce v dopisech napsal, že by celou svou tvorbu obětoval, aby mohl začít nový život, vlastní život i život umělce, a aby začal malovat úplně jinak. Aby maloval krajinu bez příkras a aby vyjadřovala, co znamená člověk v krajině. Jsou zde příšerné nálady, tak úžasně tmavé. Celý kraj stmí a jakási oblaka, starozákonní, také černá, visící takřka nad celým člověkem, ženou se přes vás a vaši hlavu. Mihnou se vám báby v pestrých barevných šatech. Utíká to domů, protože v mracích a obloze zdá se soudný den. Pak je větřice s přívalem. Najednou šedivá mlžina dešťová se přes vás přenese. To je jen možno vidět, ale není možno to vypsat. Ono tady v Kameničkách, ten kopec má tuším 673 metrů, tak bývalo leckdy dosti větrno, také většina Slavíčkových obrazů z Kameniček jsou stromy ve větru a ten vztah těch horizontál a vertikál je vlastně trošku obohacen i tou náladou počasí. Antonín Slavíček patří vlastně vůbec největším českým krajinářům. On byl ten, který vlastně vytyčil cestu moderní krajinomalbě ve 20. století. Čili ne v té popisnosti, ale v tom, že obraz vzniká v autorově mysli, srdci. Tady v Kameničkách Slavíček nezůstal sám. On tady vlastně přivítal několik mladších osobností, jaký by byly tehdy Otakar Nejedlý, vesměs mladí členové spolku Mánes, mladí Mánesáci, Herbert Masaryk, Angelo Zejer, Ada Golová, celá řada dalších. A ti tady malovali samozřejmě kolikrát i se Slavíčkem dohromady, učili je navzájem i techniky, jak se dělá pastel, jak se mísí tempera. Čili byla to vlastně taková ta škola. Ono je potřeba říct, že Slavíček vlastně po Mařákově smrti byl, dá se říct, hlavním pretendentem na profesora
Pražské krajinářské školy na akademii, tu profesuru ovšem nedostal. On ji bohužel nedostal ani 1905 potom v Brně po zemřelém Jene Vajnovi, ale aspoň takhle na venkově v těch měsících měl možnost předávat ty zkušenosti mladším. Je celkem pochopitelné, že vzácná umělecká díla jsou umístěna ve výlučných interiérech běžně nepřístupných. Takovým je nepochybně pracovna prezidenta republiky, kde visí slavná díla Jakuba Šikanedra, jakým je například obraz Na ztracené vartě z roku 1906, nebo série panoramat Julia Mařáka s posvátnými místy českého národa. Na Pražském hradě jsou ale také zvláštní salonky pojmenované vždy po slavných malířích, jakými je například salonek Mánesův, Čermákův nebo Chytusiho. Není u nás snad galerie, která by neměla ve své sbírce krajinomalbu. Žádná se ale nemůže rovnat s fondy Národní galerie v Praze, která nejvzácnější obrazy získala už před 100 lety. Mezi nimi jsou slavná plátna Slavíčkova, Kavánova, Lebedova či Kalvodova. Také sbírku Antonína Hudečka má Národní galerie zdaleka největší. Jedním z nejslavnějších obrazů je Podmrak od Františka Kavána, ve kterém autor zachycuje konkrétní místo z okna jeho rodné chalupy. Tento obraz získal cenu na světové výstavě v Paříži v roce 1900. Obraz Na vzduchu domova z roku 1895 pak náleží k nejznámějším Kavánovým krajinám, které v reprodukcích vstoupily doslova všude. Do škol, úřadů i domácností. Ale vedle Kavána tady najdete také další velká jména. Alois Kalvoda byl rodák ze Šlapanic z Moravy, který byl jedním z nejvýznamnějších představitelů Mařákovy školy. A z prvotního realismu kavánovského typu potom přešel k takové odvážnější dobově podmíněné malbě, kdy do krajiny vstupuje velmi rozpoložení duše. Kalvoda si oblíbil březové háje, to byl jeden z jeho nejoblíbenějších motivů, který teda později, v pozdějších letech poněkud tedy zprofanoval, ale ty obrazy z raného období, to je z roku 1904, tak patří skutečně k dobově nejlepším ukázkám secesního stylismu. On také Kalvoda v té době kolem roku 1900 hojně vystavoval ve Vídni, v Německu i jinde a obrazy z té doby sklízely veliká ocenění. Tento obraz roku 1898, vlastně rok po absolvování Mařákovy školy, ukazuje Kalvodu v tom nejlepším možném světle té doby. Ukazuje ho v obrazech, kterými obesílal zahraniční výstavy a díky nimž byli mladí čeští umělci, tehdy členové Mánesa, počítáni mezi největší naděje české výtvarné scény v rámci tehdy ještě samozřejmě rakouské monarchie. Na spolkové výstavě Mánesa v roce 1900 visely vedle sebe tři obrazy. Švabinského Chudý kraj, Hudečkovo Večerní ticho a Preisslerův triptych Jaro. Je to ideální spojení figury v krajině, to bylo jedno z hlavních témat umění kolem roku 1900 a Preissler v projekci toho chudého chlapce v bílé košili, takového toho venkovského chlapce, jakým on sám byl, rodák od Berouna, tak zasadil vlastně do té takové nadějeplné jarní krajiny, která skutečně tady symbolizuje ten nový vítr, nové obzory, tak jak umělci Mánesáci očekávali, že se skutečně brány do světa otevřou a že bude umění plnit i jiné úkoly než doposud. Období kolem roku 1900 a krátce poté bylo velice kvasným obdobím, kde se mísily styly, vznikalo mnoho nových tendencí a
výrazových možností krajinomalby. Jedním z těch nejzásadnějších byl expresionismus. Jindřich Prucha patřil k malířům, do nich byly vkládány naděje, a on sám bohužel zahynul hned v prvních dnech první světové války. Vnitřek Bukového lesa, který je malován někdy v roce 1911, spadá do období, kdy Prucha jel do Mnichova. Jak známo, Mnichovská akademie, mnichovské kulturní prostředí bylo tehdy plné výtvarníků z celého světa. Byli tam Kandinský, Javlenský a celá řada dalších. A v tomto obraze vidíme, kam až Prucha ve svém zápase o výtvarný tvar dospěl. Nejvýznamnější podněty v období před první světovou válkou přinesli představitelé skupiny Osma a Tvrdošíní. Z nichž nejvýznamnějšími byli například Antonín Procházka, Vincenc Beneš, Otakar Kubín nebo Emil Arthur Longen-Pittermann. Osobností zcela výjimečnou byl Bohumil Kubišta, z jehož výtvarného odkazu čerpalo několik příštích generací. Mezi významné krajináře ale počítáme samozřejmě také Josefa Čapka, Rudolfa Kremličku, Jana Zrzavého, Emila Filu a samozřejmě Václava Špálu. Václav Špála patří vedle třeba Josefa Lady nebo Jana Zrzavého asi k nejslavnějším a mezi lidmi k nejznámějším českým malířům. Jsou zejména proslulé jeho květiny, zátiší, portréty, ale jeho krajinářská tvorba tvoří přece jenom páteř jeho výtvarného díla. Tehdy velmi silný příklad Paula Cézanna v novém budování obrazového plánu, kombinace vlivů fauvismu, ale i kubismu a různých dalších směrů, našli ve Špálovi kongeniálního tvůrce a zejména ve 20. letech, na sklonku 20. let, kdy začíná tzv. Modré období, dosáhlo naprostého mistrovství právě v těchto pevně stavěných krajinách, v tom ideálním trojzvuku zelené, modré a červené. A jeho obrazy, zejména s říčními motivy, se staly takovou oslavou nejkrásnějších českých míst, zejména okolí Vltavy, Sázavy, Otavy a podobně. Krajinomalba oslovuje všechny generace napříč a zpravidla každý malíř se jí někdy v určitém období svého života věnoval nebo dotkl. Krajinomalba si myslím, že je především prostor svobodného tvůrčího vyjádření a byť se kánony a některé základní věci mají respektovat, tak skýtá možnost pěstovat tento výtvarný obor, tuto výtvarnou disciplínu na pořád i do budoucna. Čili je to taková štafeta, která se předává dále a krajinomalbě přeji ty nejlepší tvůrce a ty vděčné diváky, pro které bude hrát roli slavnostního okamžiku setkávání.